žádní uprchlíci nedostávali? Já myslím, že o tom tak toto není. A tady platí jasná pravidla a konec konců jsme v rámci programu Medevac přivezli více než 20 těžce zraněných Ukrajinců, kteří byli zraněni v rámci střetu mezi demonstranty a policií a dneska se léčí v našich českých nemocnicích a určitě i do budoucna jsme připraveni v tom programu Medevac pokračovat. Programu Medevac jde spíš o taková poznámka, pokud by z nějakého důvodu, který v tuto chvíli těžko odhadovat nebo popisovat, předjímat, došlo k nějaké vlně uprchlíků z Ukrajiny, z západní Evropy, tak jsme určitě připraveni koordinovat náš postoj s okolními státy, zejména s Polskem, se Slovenskem, s Maďarskem. Koneckonců já příští týden se sejdu s polským premiérem a nepochybně jedno z důležitých témat, které spolu budeme řešit, je reakce V4 na další vývoj situace na Ukrajině. Čili jsme připraveni se podílet na pomoci případným uprchlíkům a jsme připraveni o určitou část těchto uprchlíků se postarat i tady u nás v rámci České republiky. A když jsem hovořil o řádu několika set, tak to je, řekněme, řád počtu uprchlíků, o který jsme schopni se postarat bez toho, aniž bychom museli nějak navyšovat rozpočtové prostředky, které má vláda vyčleněny. Jak bez podle nás Evropská unie připravená na to,